Michala Semanského z Rychnovska zatkli policisté letos v lednu. Podezřívali ho, že starou ženu ve vesnici, kde bydlel, několikrát s kuklou na hlavě oloupil a naposledy z obavy z prozrazení zavřel do skříně, kde se udusila. Mám za to, že na počátku jeho jednání nikdy úmysl vraždit nebo ublížit na zdraví nebyl. S takovou argumentací ale mohla obhajoba jen stěží uspět. Michal Semanský se totiž k činu přiznal, ale přihlásil se i k vraždě svého strýce na severní Moravě, kde jeho dům posléze podpálil a s naprostou absencí citu vykládal i o další vraždě dalšího příbuzného na Rychnovsku, kterého uškrtil a jeho tělo poté vhodil do studny. Doznání je významnou polehčující okolností. Přesto navrhoval pro bezcitného vraha státní zástupkyně doživotí. Domnívá se, že jeho návrat do společnosti už nebude nikdy možný, a to potvrdil i soud. Odsuzuje se za to uhrnému nepodmíněnému trestu odnětí svobody na doživotí. Rozsudek ještě není pravomocný, obě strany si ponechaly lhůtu na odvolání. Bohumil Roup, Genus Plus.